Když svítá ráno tiše nad Motolem a v nemocnici zasje ten svůj denní řád, tak světla vozů září všude kolem a člověk si jen zdraví může prostě přát. Tam mnoho lidí svádí svoje boje a štěstí stále slova provází. Tu člověk nechá rád vždy stopy svoje, které tam nechal při svých velkých nesnází. Zde lékař skládá víc, než jenom může, jak mnohý z nás vždy v práci do díla. On zná vždy teplo tvojí kůže a ruce své ti vkládá skromně pod křídla. Andílci života jsou krásní jako růže a jejich tvář ti ráno oči otvírá. Sestřička krev vždy ráno nabrat může a její ruka s láskou ústa otírá. Každého z nás se přece toto týká, ať vláda dává všem snad víc, než sama má. Já neznám nikoho, kdo hvězd se nedotýká a komu život svou tíhou kosti nelámá. Jsou tady starci, matky, děti, tak jako lidé s tituly a také bez jména. Jsou tady oči malých dětí, které sem sanitním vozem veze siréna. Těm lidem patří vážně tady mnoho, že další šanci tu začít zase znovu žít. Jen řekni, ukaž, prosím, koho, tu jednou budeš volat v nouzi tady víc. Tak právě těmto lidem velké díky za to, že noci tráví od žen s naší bolestí. Těm lidem patří víc než potlesk nebo zlato, ti pro nás duši svojí ženou do pastí. Snad dlouho Motol bude světlem v této zemi, tím místem, kde nás člověk vždycky zachrání. On jediný je pro mě mezi všemi, co rodinu mou vždycky dobře ochrání. A proto vznikla nyní tato píseň, co člověk může vám snad jenom tady dát. Já poznal bolest, lidskou bezmoc tíseň, jak člověk chci úctu tímto vám všem tady vzdát.